Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na besedě časopisu Reflex. Já jsem Martin Bartkovský, šéfredaktor Reflexu. A zde je se mnou odborník na Japonsko a člověk, kterému já říkám český samuraj, což nám občas někdo vyčítá, ale je to novinářská zkratka, takže můžu, Jakub Zeman. Blahořečný. Dobrý den. Dřív, než jsem tady odpojil to promítání, tak jsem vám tady chtěl ukázat nějaké obrázky ze hry Rise of the Ronin, která vyšla exkluzivně na PlayStation 5, přímo od studia Sony, ale vyvíjel jí tým Ninja, který stojí třeba za hrou Nioh. Ty obrázky jsem vám chtěl ukázat proto, abyste viděli, v jaké době se ta hra nachází, o co tam jde a tak, ale my to tady s Jakubem stejně probereme. Jak se vám ta hra líbila, Jakube, když jste ji viděl? Já jsem samozřejmě neviděl hru, koukal jsem jenom na trailery a tak dál. A řekl bych asi takhle, Ghost of Tsushima to nebude. Mm-hmm. To mám na konci otázku, jestli se vám víc líbí Ghost of Tsushima nebo Rise of the Ronin, takže jsme si na ní odpověděli hned v úvodu. Jsem rád. Co jste říkal na Samurajská dvojčata? Proč ne? Si myslím, že bylo trošku poplatné i tomu Nioh, takže tady je trošku moc té nadsázky, ve smyslu, pokud nás někdo střelí revolverem 45, tak samozřejmě okamžitě umřeme, nebo se stane něco takového. Pokud nás někdo sekne mečem, tak buď to hnedka umřeme, nebo jsme velice nebojeschopní. A tady do sebe sekají, střílí a zjevně mají velmi tuhý kořínek, což mě tak jako přijde, jako to je samozřejmě ta nadsázka toho umění. Dovedu si představit, že třeba v Ghost of Tsushima do sebe sekají samurajové ve zbrojích z Mongolie a můžeme si tak jako představit, že ta zbroj ledaco z těch zásahů jako odkryje, ale tady je to tak jako moc počítačová hra, málo realita. Pojďme si přiblížit tu dobu, ve které se ta hra odehrává. Během prvních dvou hodin jsem skočil z roku 1853 do roku 1858. Pojďme si nějak charakterizovat to období, v jakém se v Japonsku pohybujeme. Je to obrovsky zajímavé o období japonských dějin, které nazýváme Bakumatsu, neboli sklonek tokugavského šogunátu. Tokugavský šogunát započal v roce 1603, když vlastně Tokugawa Ieyasu, první šogun, porazil bitvou u Sekigahary v roce 1600 veškerou opozici. A bylo to velice dlouhé období nepřetržitého míru, téměř 300 let trvající. Takže sice teoreticky v čele společnosti byly samurajové, ale ve skutečnosti se vůbec nebojovalo. A systém začal dostávat trhliny z různých důvodů. První z nich byl, že systém nefungoval ekonomicky, protože teoretický systém byl založený na rozdělení do 4 stavů, do samurajů, rolníků, řemeslníků a obchodníků. Nejvíce bylo rolníků kolem 80%, samurajů bylo kolem 7% a samurajové pohrdali obchodem, pohrdali penězi a celé to manažovali. Takže samozřejmě to dopadlo tak, jak to dopadlo. Není, že byli teoreticky obchodníci a ti samozřejmě bohatli. Ale od počátku 18. století na sklonku éry Genroku samurajové občas provedli to, že si od obchodníků půjčili peníze a potom jim zabavili majetek pod záminkou přílišné rozmařilosti a tak dále a tak dále. Takže obchodníci neinvestovali, stáhli se nějak tak do sebe a tudíž ta společnost byla zakonzervovaná. Například i proto, že samurajové nedostávali služné v penězích, ale v rýži. Dostávali tak kokudaka, vlastně určitý počet pytlů rýže. Pytel tavara byl jedno koku, to bylo asi 1,8 hektolitru, to bylo tolik rýže, kolik snědl tehdejší Japonec za dobu jednoho roku. Takže v rámci té samurajské vrstvy byly obrovské rozdíly. Nějaký pěšák Ashigaru měl tak 5 koku rýže, což nebylo nic moc. A když měl samuraj třeba nějakých 300 koku rýže, tak už byl docela dobře zabezpečen. Ale jsme samurajové, takže pohrdáme penězmi, občas neznáme ani jejich hodnotu a dostáváme rýži. Ale musíme pobývat ve městě například v rámci povinnosti Sankin Kotai, kdy jsme jako rukojmí museli pobývat část roku v Edu, když jsme byli daimyo, kníže, a na to jsme samozřejmě ty peníze potřebovali. Ten systém Sankin Kotai byl připraven tak, aby
proti šogunům, vojenským diktátorům z rodu Tokugawa, kteří v té době v Japonsku vládli, nevystávala opozice. Tudíž každý kníže daimyo s předem předepsanou družinou musel pobývat v Edu, v dnešním Tokiu, a vydržovat si tam rezidenci a ve svém průvodu daimyo gyoretsu mít určitý počet vazalů, aby to bylo dostatečně reprezentativní, v překladu přeloženo, musel hrozně moc utrácet a tudíž mu nezbyly peníze na to, aby mohl kout pikle proti Tokugavům. A... Ne, v pořádku, já jsem nechtěl ten prout historického exkurzu do té doby utínat, nicméně nic z tohohle v té hře nenajdete, ale jak už jste možná z našich povídání, pokud jste nějaká košatíme, viděli, pochopili, košatíme a využíváme videohry k tomu, aby jsme si mohli povídat o historickém Japonsku. Takže potom se mě přihlaste k zápočtu na ekonomický systém období Edo. Ne, ale je to důležité, protože z tohoto vlastně všechno vychází. Proč se stalo to, co se stalo? A přesně tak. A tudíž samurajové, aby měli nějaké peníze, tak měli obchodníky zvané fudazaši, které jim peníze tu rýži, kterou stali jako služné, rozměňovali za peníze a šidili je, takže fudazaši bohatli, samurajové chudli a celkově systém po erách Bunka Bunsei na počátku 19. století měl problémy. Určitou roli zde hrál i třeba velký hladomor Eri Tembo, to je mezi lety 1830 a 40. A Japonsko bylo v té době velice silně izolované. To má zase svoji historickou souvislost s tím, že počátkem 17. století první tokugavští šogunové pochopili, že kdyby se Japonsko christianizovalo, tak pravděpodobně tam vznikne na Kyushu, asi na tom nejžnějším ostrovu japonského souostroví, silná křesťanská pátá kolona, která Japonsko přivede do občanské války a Japonsko skončí jako kolonie. Takže to vedlo vlastně k tomu, že až na výjimku malého umělého ostrovku Dejima u Nagasaki se Japonsko pod trestem smrti neprodleženě uzavřelo západnímu světu. A nějak tak si fungovalo nebo nefungovalo, ke sklonku toho šogunátu spíše nefungovalo. A co se nestane, najednou v roce 1853, kde tady... Někdy se to sejde. Pana kolegy vyprávění začíná, tak tam připlují černé lodě amerického komodora Perryho s tím, že chtějí otevřít japonské přístavy, ať se to Japoncům líbí nebo ne. A to byla velká, velká lapálie. Takže jsme po nějakých 300 letech japonské stagnace, sice bezprecedentní období míru, ale všechno má své trhliny, které tímhle obdobím končí. Vývojář té hry, Fumihiko Yasuda, řekl, že je to vůbec jedno z nejtemnějších období japonské historie. Já jako člověk, co se na Japonsko dívá zvenčí, bych si dovolil nesouhlasit, ale rozhodně mě to zaujalo, že to nějaký Japonec takhle vidí. Je otázka, jestli je to nejtemnější období japonské historie, ale v každém případě to je obrovsky zajímavé období japonské historie. Vzniká nějaké ideologické podhoubí, takzvané kokugaku, to znamená zemské učení, kdy někteří učenci nějak tak jako taktně naznačují, že ten šogun, ten vojenský diktátor, který měl v podstatě během těch posledních 3 let faktickou moc, tak je vlastně jenom generalisimus podmaňující barbary, což byl anachronismus ještě z dob válek proti Ainu, a že vlastně faktickou moc by jako měl mít v zemi císař. Ovšem japonský císař žádnou faktickou moc neměl už od konce 12. století. A nicméně tady toto prastaré učení vlastně nějakým způsobem připravovalo prostor pro to, že taky císař by se mohl snažit tu faktickou moc získat. Proč se tomu období říká Bakumatsu? Bakumatsu, to znamená konec šogunátu. Šogunátu se říkalo Bakufu, což znamená stanová vláda. Baku to byla vlastně taková konstrukce, jak bychom si to představili, taková dlouhá látka, třeba 2 metry vysoká, umístěná na tyčích, bývaly na tom mony, rodové znaky, a bylo to vždycky jako velitelské stanoviště při bitvách. Mělo asi ten význam, že ti velitelé byli ukryti nějakým potenciálním snajprům, ale jako alternativní výraz pro jakýkoliv šogunát, ten tokugavský nebyl první, tak bylo Bakufu, nebyly stanová vláda. Tak, teď víme, kde se nacházíme, jaký je ten historický kontext. Postavy probereme
později, ale pojďme k tomu hlavnímu hrdinovi. A nemyslím tím konkrétní herní postavy, které se tam vyskytují, což jsou nějací vyfabulovaní hrdinové, aby se na ně dal přesně navázat jakýkoliv příběh, ale pojďme k tomu slovu Ronin. My jsme ho několikrát zmínili v našich různých povídáních o historii samurajů, ale pojďme si tak rychle připomenout, kdo to byl Ronin, kde se vzalo to označení a čím byly specifičtí třeba Roninové právě v tomhle období. Tak Ronin znamená člověk na vlně a v současné japonštině je to označení pro středoškoláka, který dokončil středoškolské studium a ještě není na univerzitě. Máme tady nějaké Roniny, prosím vás. Je tady nějaký středoškolák, který ještě není na univerzitě. Takže ve skutečnosti Ronin byl samuraj, který ztratil pána. Ve skutečnosti Japonsko fungovalo až do 19. století na čistě feudálních vztazích, kde samozřejmě ten samuraj byl válečník, kterého ovšem někdo živil a šatil, dával mu tu kokudaka, jak jsme zmiňovali, to služné v té rýži, a to byl nějaký vyšší feudál. Takže do té samurajské vrstvy buké patřili jednak samurajové nízkého ranku, nejnižšího to byly ty ašigaru, pěšáci, to původně na částečný úvazek v armádě působící pěšáci, a zároveň třeba nějaký kníže daimyo, to byl feudál, který měl léno s větším důchodem než 10 000 koku, teda, a přičemž, jak jsme si říkali, to jedna koku, to bylo 1,8 hektolitrů, tak to už byl jako kníže pán. A samozřejmě ten vyšší feudál, stejně jako v evropském středověku, vyživoval družinu zvanou Bushidan, právě těch svých válečníků, poskytoval jim takzvané goon, to znamená vznešené dobrodiní, a požadoval od nich hoko, to je vlastně služba. Že samurajové byli jako vojenská šlechta, která vlastně působila v bitvách jako válečníci a pak třeba v míru v administrativě nebo jako policisté, etc. A teď k těm Roninům. A teďka se najednou dostaneme do situace, kdy třeba knížectví zanikne. To se mohlo stát například po bitvě u Sekigahary roku 1600, tak spousta lén byla zrušených. Kníže buď to odešel do kleštára, nebo si někde rozpadal břicho. A co z jeho samuraj? Z těch se staly právě ty Roninové, což v současnosti zní strašlivě romanticky. Vidíme to v každém takovém tom černobílém filmu od Kurosavy a hraje tam Toshiro Mifune nějakého toho Ronina. Ale ve skutečnosti to nebyl nějak jako strašně senzační osud. Protože v určitém okamžiku nám došly úspory a co teď budeme dělat? Potřebovali jsme i stříži, na kterou jsme neměli, tak samozřejmě ti Roninové hledali různé možnosti, jak vlastně vyžít. Někteří to zvládali velmi bravurně, třeba slavný mistr Shenmue Tsukara Bokuden vždycky jezdil s několika set členým průvodem svých stoupenců se svým oblíbeným loveckým sokolem a tak dál, a všude ho vítali knížata daimyo a prosím, naučte mě šermovat. Ale drtivá většina Roninů na tom tak dobře nebyla. Mezi Roniny můžeme počítat třeba slavného šermíře přelomu 16. 17. století Miyamoto Musashiho. A tak to lepili, jak to šlo. Což mohlo znamenat, že lepili nikoliv metaforicky, ale reálně. Často se věnovali kasahary, to znamená, že polepovali japonské deštníky a slunečníky. A samozřejmě pejorativní výraz pro Ronin bylo jaseronin, což znamená vyzáblý Ronin, takže to byl jako výsměšný výraz. A samozřejmě pokud Ronin mohl, tak se snažil někde zaujmout a zase u nějakého jiného feudála si tu službu nalézt, například tím, že byl význačný, že byl velice šikovný třeba v čelovém obřadu nebo v nějakém bojovém umění a tak dále. No jo, ale my jsme teďka 300 let od Sekigahary. Mm-hmm. 300 let žádná velká bitva nebyla a přesto tu máme Roniny. A teďka jsem tam trochu jako idiot, ale jenom abyste... Je přesně tak. Ty Roninové byly vždycky. Někdo se mohl stát Roninem, dejme tomu, že popudil svého pána, ten ho vyhnal, jakoby, a pak zase třeba přijal zpátky, když vychladl, tak je to zmiňované třeba v Hagakure, že ten, kdo se nikdy nestal Ronin, není žádný pravý samuraj. Ale teď v té době Bakumatsu se objevuje nová motivace některých samurajů, aby se stali Roniny. A to je dáno tím, že společnost se začala velice politizovat. A to, že vlastně ten samuraj se stal Roninem, mohlo mu dát svobodu, svobodně jednat, zapojit se do nějakého hnutí třeba
Sono Joy, což vlastně byli ty lojalisté, kteří chtěli vrátit moc zpátky císaři a vyhnat barbary, což byli ti Evropané, kteří si hnedka po tom roce 1853 Kanazavskou smlouvou a spoustu dalších vymohli exteritorialitu, to znamená, že na ně nespadaly japonské zákony a tak dál. A tudíž mohli jednat poměrně samostatně. Velice slavný ronin příslušné doby Sakamoto Ryoma, dejme tomu, utekl z rodné Tosy a stal se roninem, aby mohl jednat samostatně právě z tohoto důvodu. A nebo v některých případech přímo ten kníže daimyo někoho prohlásil roninem po vzájemné dohodě a poslal ho třeba do Eda nebo do Kyoto jako špeha, aby se díval, co se tam děje, a podával do domovského léna hlášení a přitom nenesl nějakou zodpovědnost. Proč vlastně nám ti roninové přijdou tak přitažliví? Protože když se podíváte na většinu japonských her, tak opakují pořád dokola stejná slova. Jedno to slovo je shogun, jedno to slovo je ronin, prostě většinou tam vidíte ta slova podobná. Proč právě ten ronin nám přijde tak přitažlivý, když vlastně to byly v tom Japonsku docela obyčejní chlapíci, nebo prostě běžná součást té společnosti? No, i když ronin byl zbídačený nešťastník, který prodal svůj meč do zastavárny a místo něj tam měl bambusovou čepel, tak byl pořád šlechtic. Zatímco nejbohatší obchodník byl jenom obchodník. Takže oni měli jako velkou stavovskou čest a to se muselo respektovat. I tokugavský šogunát tento problém počátkem 17. století musel řešit, protože kolem poloviny 17. století se chystal velký roninský pokus o převrat ronin Noran v Kyotu, kde jeden učitel kenjutsu japonského šermu Yui Shosetsu chystal se svými stoupenci, kteří se shromažďovali kolem škol šermů kenjutsu, svrhnout Tokugavy. Nakonec to nedopadlo, protože jeden z těch povstalců získal nějakou horečnou nemoc a v delíriu všechno vyblábole, takže všichni byli pochystáni a pobyti ještě než stačili cokoliv udělat. Ale ten příběh je taky poměrně populární, možná jste viděli několik filmových zpracování. Kolik těch roninů bylo, pane Jakube? Ano, to ještě jsme se vůbec nedostali k těm 47 roninům. Vlastně, to je až za 30 sekund. Pardon. Ale děkuju za nahrání k příslušnému mému oblíbenému tématu. Chystali jsme si to. Takže byla snaha například z roninů udělat učitele v klášterních školách Terakoya. Takže díky tomu všechny vrstvy společnosti v Japonsku se mohly učit nějaké trivium, číst, psát, počítat bez ohledu na svůj status společenský. A díky tomu Japonsko mělo v 19. století právě tak řádově nadpoloviční gramotnost u populace obého pohlaví, což zase bylo strašně neobvyklé na svou dobu. To bylo mnohem víc než v tehdejší Anglii. A nebo třeba roninové se mohli stát členy zenové školy Fukešů, kdy vlastně ti členové zvaní komusou mniši prázdnoti, ty měli jako meditaci, že hráli na bambusovou fletnu šakuhači a s tou vyráželi na žebravou pouť takuhaců, měli na hlavě takový košík, který skrývali jejich identitu. A když samozřejmě třeba nějaký samuraj potřeboval zabít svého nepřítele v rámci krevní msty Kataki Uchi, tak se stal právě tím mnichem Komuso, aby mohl cestovat po celém Japonsku a najít si nějakého toho člověka, který třeba zabil jeho pána nebo rodiče. A samozřejmě, jak tady Martin naprosto správně připomněl, nejznámější příběh roninu je Vendetta 47 roninu z Ako. To je příběh z roku 1703. Když bych to řekl velmi ve zkratce, kníže z Ako, takového venkovského knížectví, dostal jakousi roli při novoročním obřadu přijímání císaře v šogunově sídle a dostal k tomu takového v podstatě nesympatického ceremoniáře Kiru, který samozřejmě očekával úplatek. A ten, když nedostal, tak začal milého mladého prchlivého knížete dráždit a různě veřejně stírat a
a to až natolik, že kníže to nevydržel a přímo v šogunově rezidenci vytasil meč a Kidu zranil. Takže byl okamžitě odsouzen k seppuku. Ještě ten týžden a ještě obzvláště takovým jako zahambujícím způsobem, což velmi nelibě nesli i jiní knížata oné doby. Protože když někdo takto vysokého postavení, jakožto daimyo, měl provést seppuku, tak ho měl provést ve svůj oblíbený den, vzal si na to svoje nejlepší šaty, svůj oblíbený meč a tak dál. Zatímco tady toho knížete Takumi no Kami Asano Naganariho v podstatě sebrali a ještě ten týžden mu řekli tady na zahradě, tady proveď seppuku, začínáme za chvíli. Tady máš meč. Tady máš meč. Kníže Asano byl velice statečný, takže jako rozhodně se nebál, ale jako, když jako si zažádal, jestli by mohl dostat sake nebo tabák, tak mu to jako odmítli, což bylo vrcholně nezdvořilé. A celou dobu se ptal, jak je na tom bude ten Kira, protože podle tehdejšího zákona Kenka Teishirei a Soubujirei platila zásada Kenka Ryosei, to znamená, že když byla nějaká pošťuchovačka, tak byly potrestané obě strany konfliktu bez ohledu na to, kdo si začal. Až na to, že milý Kira, který byl zpřízněný s rodem Uesugi a měl velmi dobré politické konexe, tak potrestaný nebyl a vyvázel z toho a z jeho vazalů se staly Roninové. Jeho vazou bylo řádově 300 a vůdčí roli mezi nimi hrál Oishi Yoshio, přezdívaný Oishi Kuranosuke, který se snažil diplomatickými politickými prostředky zabránit zrušení léna. Což se ovšem nepodařilo a když Roninové zjistili, že není pomoci, tak usoudili, že podniknou tu svou slavnou vendetu, napadnou Kidovu rezidenci v prosinci a pokusí se získat jeho hlavu, aby tím udělali radost svému mrtvému pánovi. K tomu opravdu došlo. Rezidence byla poměrně impresivní, asi 120 metrů dlouhá s několika desítkami místností. Byla z toho několika hodinová bitva a Roninové nakonec Kiru našli. Zabili ho, hlavu nabodli na kopí a nesli podél řeky Sumidagawa ke hrobu svého pána v chrámu Sengakuji, kde se potom předali autoritám. A teď samozřejmě šogunát měl velké dilema, protože Roninové provedli Kataki Uchi, konkrétním stu přesně, jak to má být v čítankách a jak je to správně, ale zároveň překročili zákon a tudíž by měli být potrestáni. A nakonec se šogunát rozhodl šalamounsky, že samozřejmě byli ceněni jako věrní vazalové, ale že zároveň, protože překročili zákon, tak museli provést seppuku a pak je pohřbili spolu s jejich pánem právě v tom chrámu Senkakuji, kde se ještě v současnosti můžeme podívat na jejich hrobě a zapalit si tam modou tyčinku. Velice stručně řečeno, tak to jsou asi nejznámější Roninové z japonské historie. Nic z toho ve Xe Rise of the Ronin samozřejmě nenajdete, protože se odehrávalo 180 let později. Nebo ale jako nicméně je tam několik prvků, které se promítnou i právě do té doby Bakumatsu. První z nich například bylo, že Roninové měli šatišky s takovými hezkými zubatými vzory na rukávech. Proč? Protože byli v převlečení za hasiče, aby mohli se bez zbuzování přílišné pozornosti pohybovat v nočním Edem. A už v této hře se objevují Shinsengumi. To byly takové elitní policejní šermířské jednotky, které udržovaly pořádek v Kyotu řádově od toho roku 1862. A ty se právě v těch 47 rouninech strašně moc viděli, takže měli vlastně šaty takhle se stejným zubatým vzorem. Takže tím vznikl takový etos, ostatně mimo jiné i etos politické vraždy, která se třeba projevila při útoku na Inaoského, takového toho vrchního
řekněme, kancléře Tokugavského, velice schopného, ale velice tvrdého politika, kterého zase během nočního útoku, to jsem v té hře viděl taky v traileru, tam přepadly Roninové stosy, Tenchugumi, neboli skupina nebeského trestu, a tam příslušného chlapíka po dlouhé šermovačce zabili. Velice efektní šermovačce, jako z roku 2016. Kromě těch popkulturních odkazů Roninů, tak když jsem tady procházel Comic-Conem, tak jsem si všiml něco, kde bych Ronina nečekal, a to je verze Ronin komiksu Jelf Ninja. Nevím, jestli to všichni znáte, ale byl jsem poučen, že je to verze komiksu, kde tři z těch želv padly a ta poslední čtvrtá zůstala Roninem a není jasné, která z nich to je. Tak až tam... Já si myslím, že to je Michelangelo, protože vždycky ten nejveselější je potom ten nejvíc temnej. Takže... ale o tom můžeme vést spory dál. Pojďme se podívat na ten boj, jakým způsobem se tehdy bojovalo, jak se prostě bojovalo na konci 19. století, nebo v jeho druhé půlce. Teď bych byl trošičku obširnější, možná jste někteří viděli film Poslední samuraj s Tomem Cruisem, to se odehrává v roce 1877 a je tam spodobněno reálné satsumské povstání, které vedl jeden z hrdinů příslušných válek doby Bakumatsu, Saigo Takamori, když byl nespokojený s politickým vývojem ve své době. Tak přesně takhle se v té době nebojovalo. Tam běhali chlapíci v samurajských zbrojích jako počátek 17. století. Ale bylo to krásné. Bylo to krásné, ale něco jako májovka. Jo, Vinnetu, All Shatterhand a tak dál. Je tam silný estetický aspekt, ale není to historie. V té době se bojovalo samozřejmě částečně tradičním způsobem, byli mistři strategie jako Sakuma Shozan, ale to bylo už zcela impresivně překonané. A vlastně po několika velmi slabých šogunech se dostal k moci Tokugawa Keiki Yoshinobu koncem 60. let toho 19. století, a ten viděl velmi realisticky, že ten evropský způsob válčení je mnohem efektivnější. Už od 40. let v Číně započala série opiových válek, kde britská východoindická společnost dovážela opium do Číny, což poškozovalo jak zdraví místní populace, tak silně poškozovalo čínskou kasu, protože to byl velký odliv stříbra. A takže různí císaři vydávali edikty proti opiu a nikdo si z toho nic nedělal a řádově 10% populace byla na opiu závislá. A pak se objevil jeden schopný, neskorumpovaný úředník jménem Lin, a ten, když jako několikrát Britům vysvětloval, že to opium nemají vozit, tak ho zabavil a nechal zničit. A Britové samozřejmě požadovali náhradu a byl z toho první z řady konfliktů, kdy ta Čína dostala extrémně epickým způsobem nakládačku. Protože když bych šel hodně do důsledků, Číňané používali děla zastaralá, používali pušky s křesadlovým zámkem a tak dále a tak dále, a v podstatě taky měli za sebou jako dlouhé období míru, což se projevilo na jejich bojeschopnosti. No a pak samozřejmě ti Britové, ti v té době vládli říši, kde slunce nezapadá, dali si je jako malinu. A ty Japonci to viděli. A proto v té době Bakumatsu ti chytřejší z těch samurajů si řekli, aha, sakra, tak to je problém, tak to musíme způsobit, aby k tomuhle nedošlo. A pak hledali různé cesty, jak to dosáhnout. A samozřejmě existovaly na to velmi rozličné názory. Pardon, já jsem jenom našel způsob, jak tam dostat ten obrázek toho Ronina střílejícího kolegu s mečem. A jak říká jeden dobový současník, v Kyotu třeba 100 lidí mělo 100 různých názorů a nikdo nedokázal říct, který je ten pravý. No a byly tam původně hnutí, které jako Kobugatai Undo, kdy byla snaha propojit
šoguna s císařským domem i třeba nějakým vzájemným sňatkem. Pak samozřejmě zmiňované hnutí Sonojoy, to byli takový radikálové, kteří samozřejmě chtěli vyhnat barbary, což byly ty Evropany, a uctívat císaře. Ale když došlo k nějakým reálným měřením sil, tak se ukázalo, že zkrátka ten západ je technologicky dál. Klasický příklad, Namamu Gijiken v roce 1862 započal celkem nevinně průvod leního pána Shimazu Hisamitsua v rámci té zmiňované povinnosti Sankin Kotai se pokojně přesouval a výzdy do cesty mu tam přijelo několik Britů na koních, přestože že kníže se Satsumi informoval šogunát informoval britský konzulát a tak dál. Zkrátka chlapík jménem Richardson, což byl nějaký obchodník ze Šanghaje, kde asi jako byl uvyklý, že tam s těmi Číňany se jedná trošičku asertivněji, než bylo v Japonsku zvyklé, tak jako asi jako nějaké frajerství vjel tomu průvodu leního pána do cesty, což samozřejmě podle platných zákonů bylo naprosto neakceptovatelné. To jako když byl ten průvod toho leního pána, tak se všichni museli uklonit. A výjimku měli akorát porodní babičky, protože ty jakožto dávají život lidem, tak ty samozřejmě byly vnímané jako hodné, obzvláště velké úcty. No a teď samozřejmě příslušný namyšlený blb tam vyjel do průvodu leního pána a když mu tam říkali, co se dnes koně a tak, tak jako tak neučinil a přímo dojel ke své smrti, protože samozřejmě pak ochranka toho knížete ze Satsumiho rozsekala na kusy a byl problém. Když Britové se to doslechli, tak požadovali velkou náhradu a argumentovali tím, že mají exterritorialitu. Kníže se Satsumi říkal, nic vám nedám, jednal jsem podle platných zásad Kirisu Tegomen, to znamená, že když se někdo zachoval nezdvořile k samurajovi, tak může být setnut. Takže je to podle současných platných zákon, takže velká lapálie. No a dopadlo to tak, po různých diplomatických prodlužovačkách a tak dál, že britská flotila dorazila ke Kagošimě a tu ostřelovala z moře. Padlo přitom asi 5 Japonců a 10 Britů, protože Kagošima se před příslušnou pošťuchovačkou vylidnila. A když jako Britové zjistili, že asi víc nepořídí, tak odpluli, ale celá Kagošima, to znamená asi 500 domů, schořelo. A bylo to dáno tím, že zkrátka pobřežní baterie měla dělat s dostřelem 1,5 km, zatímco britské kanony Armstrongovy měly dostřel 4,5 km. Tak hádejte, kdo je hrál. Líbí se mi, jak té lodní přestřelce říkáte pošťuchovačka. další problém bylo, že císař Koumej, který v té době vládl a jehož hlas teď začal být víc slyšen, než bylo v jiných dobách šogunátu, tak přišel právě s tím heslem Sonojoy vyhnat ty barbary a uctívat císaře. Což všichni brali na lehkou váhu, kromě knížectví Čošů, kteří to brali vážně, takže v Šimonoseki začali ostřelovat nějaké západní lodě, což dopadlo, jak to dopadnout muselo, že pak se udělal soubor více lodí evropských, francouzských a tak dále a ty zcela beztrestně rozstřílili pobřežní baterie a dokonce se tam i vylodili, což muselo být pro ty hochy z Čošů extrémně potupné. Ale tím se jasně ukázalo, že jako meč je dobrý, ale no, asi tak, jak říká mexické přísloví, mačeta je delší než ruka, ale puška je delší než mačeta. A tudíž, že je naprosto nezbytně nutné začít přemýšlet jiným způsobem, jinak za chviličku bude z japonská kolonie. A už ten poslední velmi schopný tokugavský šogun, Tokugawa Keiki Yoshinobu, v roce 1866 si přizval francouzské instruktory a ty začali učit samozřejmě v malém měřítku, takže v konečném důsledku neměli šanci nic z dějného vývoje pozměnit, ale učit zacházet se západními zbraněmi. Takže v té době to byly především pušky s perkusním zámkem,
hodně tam bylo britských Enfieldek, většinou to byly pušky z třetí ruky ve strašlivém stavu, kterým se trhali hlavně, protože to byly vlítané Dakoty a tak dál, ale dostali se tam Armstrongovy kanony, ty pak velmi zdatně dělali v knížectví Saga, a to už byly moderní díla na svou dobu, ze zadu nabíjené právě s impresivním dostřelem, dostalo se tam několik gatlingových kulometů a jak jsme viděli ve hře, že tam někdo pobíhá s perkuskou a spálí o 106, tak to by tam samozřejmě mohlo být, jenom jak jsem postřelil, tak v té počítačové hře to nabití té perkusky trvalo asi 5 vteřin nebo něco takového, což by nedokázali ani nejelitnější střelecké oddíly jakékoliv doby. A to kdybyste viděli, jak rychle se tam zasune nodači do pochvy, které má asi 2,5 metru. Za Satsumského povstání se právě tyto pušky nabíjely tak jako zhradově 30 vteřin. Takže to by asi tady počítačová hra vypadala, takže tam někdo pořád nabíjí. Případně ještě než nabije, tak ho někdo rozsekne mečem, tak tady to tak trochu zrychlili. Najednou to není tak. Taková sranda. A ty revolvery, které tady vidíme? Revolvery byly, a už jsme zmiňovali slavného Ronina Sakamoto Ryomu. Ten začínal jako Saikei Kyubushi, to je takový ten samuraj úplně té nejnižší kategorie. Jeho rodina byli výrobci sake, tak spadali do titulu Goshi, to je vlastně něco mezi rolníkem a samurajem. Ale třeba v knížství Tosa tito samurajové nižšího ranku nesměli nosit hakamu, když pršelo, nesměli používat deštník a tak dále a tak dále. Takže v rodném knížství se mu nelíbilo, tak se stal ronin, utekl a přišel na to, že se dá dělat se západem biznis. Tak založil takovou obchodní společnost, hnedka si pořídil evropské kožené boty, hnedka nosil hakamu a jeho politický význam je v tom, že se mu podařilo sjednotit knížství Satsuma a Čošu, což byly dvě, Tozama daimyo znamená vzdálený kníže, to byly knížata, kteří se podrobili Tokugavům až po bitvě u Sekigahary roku 1600, ale do té doby byli tokugavští nepřátelé. Takže byli tak jako spíš tolerovaní než vítaní a byli ze strategických důvodů umístěni dál od Eda, aby Tokugavy nemohli ohrožovat, a mezi Edem a těmi tokugavskými državami byly ještě léna různých jiných knížat, kteří byli lojální vůči Tokugavům. A Satsuma a Čošu se vzájemně nesnášeli, ale zároveň neměli rádi Tokugavy. Co se nám děje pořád. Jo, pardon, já jsem se zamyslel. Pojďme k Alex souboji muže proti muži, protože v té hře se poměrně často kombinuje právě boj s mečem, střelné zbraně. Dokonce jsem tam viděl, že ten Ronin bojuje i vlastně s dlouhou puškou, na které má bajonet, nebo nějakou takovou vlastně bodný nástavec, který tam nevím, jestli vlastně patří v té době. Ale asi jo, nevím, jestli tehdy už byly ty bajonety, s kterýma se dalo střílet, nebo byli, že byly objímkový. Ne. Už samozřejmě se nepoužívaly jenom klasické tulejové bajonety, ale klasické nožové, tady v tomto případě jataganové, což odpovídá právě, to používali ti Francouzi, kteří dělali nějakým způsobem takové ty první instruktory těch tokugavských jednotek. A francouzský vliv potom v japonské armádě trval docela dlouho, až do konce 80. let 19. století i po reformě Meiji, když Francouzi dostali 1870 poměrně impresivní klepec od Němců u Sedanu, ale ty kruhy té pozemní armády byly konzervativní, tak ty Francouzi si tam udrželi svůj vliv i nadále. Impresivní klepec, my budeme muset natáčet před živým publikem častěji, protože vás to úplně rozdovádí. Jenom vlastně začátek té hry tak spočívá v tom, že ti hlavní hrdinové se perou na lodi vlastně s námořníky, takže tam dochází ke střetu vlastně meče katana, který tam nosí vlastně v daisho s mečem wakizashi, tak je to střet vlastně katany proti evropské šavli. Mm-hmm. Tak jak staly se tyto střety, jak tyto střety dopadaly? Staly se, našel jsem jeden v roce 1914 v Shantungu, když začala první světová válka, tak Japonci se tam připojili jako spojenci Britů a v Číně došlo k památnému souboji jednoho německého důstojníka s japonským a teda v podstatě ten Japonec měl
tehdejší důstojnický meč, kterému se říkalo Kyugun, to, což byla taková vošklivá dvojruční šavle, takže to bylo v podstatě šavle proti šavli. A Japonec příslušné pošťuchovačce padnul, což jeho podřízené tak překvapilo, že podnikli pak velký bodákový útok a rychle příslušný nepřátelský zákop dobili a tam ten důstojník německý se neradoval příliš dlouho ze svého vítězství, protože přitom padl taky. Brutální verze rčení první vyhrání z kapsy vyhání. Přesně tak. Já chápu, že vlastně v té hře je nějaká ta versatilita těch zbraní dána, aby to bylo hratelnější, zajímavější. Přesto tam existuje možnost, že vlastně ten samuraj nebo rónin se vlastně může vybavit šavlí. Známe nějaké samuraj roniny, kteří by používali prostě třeba evropské sečné zbraně nebo nějaké jiné? Ve skutečnosti, když začala vznikat ta konskripční armáda v 70. letech 19. století, to už bylo po pádu šogunátu, tak samozřejmě byli ty Japonci evropštější než Evropané, takže používali francouzské šavle, varianty třeba vzor 1822 v různých pozdějších variantách a pak si dali i vlastní kopie z nich, takže ten design u některých typů šavlí vydržel až do 30. let 20. století. Ale často ty šavle měly tradičně kovanou čepel vlastně z toho překládaného materiálu, parciálně kaleného. Takže v některých případech už tenkrát, jako sice to mělo design evropské šavle, ale mělo to celkem kvalitní čepel. Mm-hmm. Vím, že vy jste se osobně pokoušel odrážet japonským mečem vržený shuriken. Ano. Ještě žiju. I vystřelený šíp. To se taky povedlo, ale získal jsem jeden impresivní průstřel ruky, protože jsem samozřejmě... ten šíp by byl samozřejmě ostrý, takže... A nechci vás navádět. Nikdy to nedělejte, jestli mohu poradit. Nechci vás navádět, jo, ale v té hře se odrážejí i kulky. Tak to už vůbec neskoušejte. Pušek i z pistolí teda. No jo, ale tak... dobových, takže možná... A řaduje 400 metrů za vteřinu, je 400 metrů za vteřinu. A kdybychom si to přepočítali na ty džouly, tak jako asi lepší je... Museli by vás trefit do té čepele. Asi lepší je neodrážet kulky. Nepokoušet. Prostě puška je delší než meč. Než mačeta. Je tam postava ženské kovářky. Mm-hmm. Bo já vlastně nevím. To je realistická postava. Aha. Jedna jediná ze dvou mně známých japonských mečířek, která opravdu žila v době Bakumatsu. A potom, co její manžel mečíř umřel, tak se sama začala věnovat kování mečů. A tak to je jedna ze dvou mečířek. Druhá ze dvou mečířek je studentka mého vzácného přítele Matsuba Ichiro Kagemasi, který má ten největší mečířský titul Mukansa. A právě jedna paní se u něj učí kovat meče a jestli složí velmi přísné mečířské zkoušky, tak to bude druhá ze dvou existujících mečířek v Japonsku. Budete pak používat ženský meč? Kamarád už se těší, že si od ní meč objedná, že to bude jako velká vzácnost. Hmm. Ale jako složitý zkoušky, to je jako pro velmi dobře trénovaného mečíře jako velmi obtížné. Si ani nedovedu představit. Ještě je tam jedna taková věc, létá se tam na kluzáku. Mm-hmm. Opět se zeptám jako idiot, ale nějaké pokusy Japonců o nějaké plachtění... Myslím, že to je asi jako to odrážení kulek. V různých knížkách o ninjích se vypráví, že ninjové používali nějaká velká rogala a tak, ale jako myslím, že je to naprosto ničím nepodložené, rozhodně žádnými primárními historickými zdroji, takže tam bych byl jako velmi zdrženlivý. To je umění, to je nadsázka, tam je možný cokoliv. Jo, to nekritizujem, jenom vlastně jsem se chtěl zeptat, jestli to nemá nějaký předobraz. Nicméně, já jsem vypátral, že v roce 1853, přátelé, takže dobově to sedí, George Cayley postavil trojplošník, s jehož pomocí se desetiletý chlapec vznesl při běhu do výšky několika metrů při zbíhání z kopce. Tak v tom případě. Čímž teda o 70 let předehnal svoji dobu a kluzákově a padákově se začalo lítat až mnohem, mnohem později. Ale teoreticky, kdyby tam byl nějaký na lodi připlupší gentleman objevující moderní technologii, tak
Třeba jo. Zeptám se, máme dokonce 13 minut a můžeme probrat nějaké osobnosti té historie, které se vlastně toho děje přímo dotýkají. Mám tady vypsaná nějaká jména, ke kterým bychom se mohli dostat. Ale než tak učiníme, tak vám chci umožnit unikátní možnost položit dotaz, který by bylo ideální, kdyby se týkal této doby nebo Roninů nebo samurajů, ale samozřejmě můžete položit jakýkoliv dotaz. Tak nefunguje dotazování v aplikaci a i kdyby fungovalo, tak já na ten mobil nahrávám zvuk, tak se bojím, že by se to celý vyplo. Tak jestli máte někdo dotaz, tak klidně zvedněte ruku, dám vám prostor. Ano. No. Malý padavan. Můžeš. No. Jo. Jak to měli samurajové z meči? Velmi dobrý dotaz. Jestli se ho museli koupit, vyrobit, získat? Všechny varianty byly ve hře. I v současnosti existují obchody s mečem, katanaya, ale samozřejmě první meč dostal samuraj například, když byl dítě, tak dostal Mamori Gatana, to byl vlastně mečík, někdy i tupý, někdy ostrý, a to byl takový jako jeho první protomečík. Když dosáhl obřadu dospělosti, Genpuku, což bylo kolem nějakých 14 let, tak jako často dostal svůj první meč a první zbroj. A takže případně, čas tvého prvního meče a první zbroje se podle mě blíží. Už se blíží. A případně samozřejmě meč se mohl dát jako dar třeba ocenění nějakého knížete daimyo nebo přímo čoguna nebo tak za nějaké velké zásluhy. Takže všechny varianty byly ve hře, mohli jsme si meč koupit nebo jsme ho mohli dostat. Někdo nějaký dobrý dotaz? Mimochodem. Ano. Z nás ohledně, byl to už zmíněný Akira Kurosawa, se týče asi nejznámější, u všech asi zřejmě 7 samurajů. Mm-hmm. Jenom tak, co se týče třeba ostatních filmů, co byste třeba jako doporučili, co vám jako nejvíc se blíží k srdci? Jenom nahlas zopakuji dotaz, je, jaký je nejlepší samurajský film všech dob a jestli je to něco o Akira Kurosawa. Tak to je samozřejmě složitá otázka. Určitě cokoliv od Kurosawy z takových těch hodně tradičních, to je Kumonosujo, tady to běžel jako Krvavý trůn, určitě Ran nebo Kagemusha. Zase Kurosawa byl naprosto maniakální na historickou hodnověrnost úplně všeho ve svých filmech. No a jako mám svoje oblíbené filmy jako Gojokin a tak dále, to se asi tady jen tak neobjeví, ale co bych s naprosto klidným svědomím doporučil, a dělali jsme si na to hezkou povídačku právě tady s panem Martinem, a to je ten poslední Shogun na Disney+. To jsem byl velmi, velmi příjemně překvapen, že co se týče atmosféry, co se týče architektury, oděvů, staré japonštiny a tak dále, tak jako se tam projevilo, že si tam přivzali spoustu jako japonských expertů a ten výsledek jako je velmi impresivní. Natočili jsme k tomu 93-minutové video spolu s plzeňským historikem Romanem Kodetem a vzhledem k ohlasům natočíme ještě jedno takové video, až ta show skončí. Jo, takže i vlastně vás, co by zajímalo, co nejste třeba tak kovaní v japonské historii a dneska vás to povídání zaujalo, tak si můžete pustit právě to naše video, které pojednává o tom období vlastně těsně před tím nástupem šogunátu Tokugawa, byť z literární licencí toho tehdejšího románu, podle kterého je seriál. A já bych s dovolením zapromoval Romanovi Kodetovi, teďka bude vycházet knížka nějak Soumrak samurajů, která právě popisuje tu dobu Bakumatsu. Roman je určitě jako největší expert tady na tuhle problematiku v Čechách, takže se na to můžeme těšit, mělo by to být někdy v květnu. Dal jsem nám tam nový sugestivní obrázek. Vy jste měl dotaz ještě? Ano, já jsem že samuraji se držali, oni od malička byli učeni, že mají dodržovat kodex. Mm-hmm. A když přišel o svojho velitele, alebo pána, mm-hmm. samuraj, a stal se roninom. Boli vtedy, mohl se stát roninom jako soukromným žoldákom? Teďka je otázka, o které období japonských dějin je řeč. Ve skutečnosti v období Sengoku Jidai, období válčících států, to znamená od nějakých 60. let 15. století do začátku 17. století, se mohlo stát, že zkrátka Imagawa Yoshimoto prohrál bitvu a jeho bývalí vazalové přešli ke konkurenci. Mm-hmm.
Jo, že v Japonsku i v současnosti platí, že čím vyšší je naše postavení, tím větší neseme zodpovědnost. Takže když jsme prohráli bitvu a byli jsme daimyo, tak jsme měli smůlu, jsme si rozpádali břicho nejčastěji, nebo jsme byli vyhlazeni s celou rodinou a tak dál. Ale jako ty Ashigaru, to byli jako normální chlapíci, kteří chtěli nějakým způsobem přežít a takže mohli v podstatě přejít ke konkurenci. To je jako velmi dobrý dotaz mimochodem. Že my tu máme jakou vizi toho Bushido a tak dál, ale občas je to trošičku mýtus torza, že v době, kdy se Japonsko prováčilo, tak někdy se ty aliance docela jako střídaly. Todo Takatora snad jako změnil spojence a nepřátel asi 7x za svůj život, než skončil u Tokugawa Ieyasu a bavíme se o druhé polovině 16. století. Každá praxe občas tu teorii trochu naruší. Že jako Ronin musí dodržovat ten kodex. Samozřejmě, pokud se někdo choval jinak, než jaké byly zákony, tak samozřejmě byl potrestaný. V době Edo například když někdo v hněvu vytasil meč na veřejnosti, protože se třeba opil a měl světobol, tak to bylo na okamžité sepuku. A když by tomu někoho zranil, tak mohla být vylazená celá jeho rodina. Takže to není tak, jako že by člověk jako vyšel na ulici a měl za den 10 čermovaček ve skutečnosti. Právě v době toho míru ty samurajové často ani s tím mečem pořádně zacházet neuměli. Pokud jste nebyli Miyamoto Musashi, tam se to občas To bylo ještě tak na počátku toho období Edo, ale jinak jako ty bojoví mění se přesunuli do dojo a byl to spíš takový jako prostředek pro sebekultivaci a najednou teďka v době Bakumatsu se objevují Shinsengumi v Kyotu, možná znáte Ronin Kenshin, že jo, nebo tak tato doba a najednou se těma mečema zase začalo bojovat, objevují se nové styly, Hokushin Itoryu třeba, jak ten styl, kterým bojoval ten Sakamoto Ryoma a tak dál. A současně, přesně jak je to zachycené v té počítačové hře, tak jako se nám i objevují palné zbraně. Takže jako taková ta kombinace palné zbraně a japonského meče, to je to, co není nesmysl. I když jinak spousta věcí je tu spíš taková nadsázka. Tady vidíme nějakého chlapíka, který má na hlavě masku krásně charakteru Hania z divadla No, což je vlastně maska charakteru žárlivé ženy. Její stylizace vznikla někdy ve 14. století podle mistra Hanyabou, podle toho získala svůj název. Ale mají velmi starý, velmi schopný muž, který vás seseká. Tak je to taková jako velice impresivní maska, tak samozřejmě je to v každé druhé počítačové hře. Je to působivé, ze stěžně se skočí chlapík, který je titulovaný jako modrý démon a vypráší vám kožich. Tak si sami řekněte, zdali je žárlivá žena občas. Nebo i muž, kdo jsme my. Tak, nějaký další dotaz? Dobře, tamhle oranžové tričko. Jako, myslíte jako Japonci sami, jestli měli prozkoumaný... Ano, otázka je na prozkoumanost japonských ostrovů samotnými. Japonci zdali věděli o všech knížectvích, vesnicích a zdali tam nebyla bývá místa. Ne. Těch knížectví bylo od 250 až 280, tím se říkalo Han. A samozřejmě všechny byly pod dohledem. Shogun tam měl své mecuke, to byly dohlížitelé. A samozřejmě zase zástupci těch jednotlivých knížectví museli v rámci té povinnosti Sankin Kotai jezdit do Eda jako rukojmí, když tam nebyli, tak tam museli nechat své manželky a děti a tak dál. Čímž si ty tokugavští shogunové sichrovali, že se proti ním nebude chystat nějaká lumpárna. A jako třeba neprozkoumané bylo Hokkaido, dříve nazývané Ezoshima, to je ten nejsevernější ostrov. U toho bylo knížectví Matsumae, ale to byla taková poslední výspa civilizace a jinak tam žili jenom ti Ainu, to původní proto japonské obyvatelstvo.
příbuzné možná více s Evropany, protože jsou fousatí, chlupatí a tak dále. Žijí někde, jako jim velice příbuzná etnika, třeba na Sachalinu a tak dále. Máme čas na poslední krátký dotaz. Myslím, že vy jste měla otázku. Hej, ano, zpět po tím Roninom. Já jsem se chcela opýtat, že keď Ronina vlastně vyhnal jeho pan, mm-hmm. byl nějaký způsob, jako by ho ten pan zobral nazpět, alebo či mal nějaký, či mal tu možnost najít nějakého jiného pana. Mm-hmm. Zda se Ronin mohl vrátit zpátky, nebo se najít jiného pána a stát se opět samuraj. Je to tak, obě varianty byly ve hře a já ještě zneužiju příležitosti a zpromoval bych takovou samurajsko-roninskou akci Hanami, neboli obdivování třešňových květů, kterou 20. dubna pácháme v paláci Glamgalas u staroměstského náměstí. Takže pokud máte rádi samuraje, budou tam válčit samurajové ve zbrojích, budou tam ukázky bojových umění čajového obřadu, módní přehlídka, kimon a tak dále. A myslím, že i nějaký cosplay koutek, že tam bude soutěž o nejlepší cosplay a tak. Takže chodí lidé i v cosplay tam. Přesně tak. Takže kdyby byl čas a nálada 20. dubna. A půjde se vlastně od Strahova, od Strahovského kláštera, to říkám. Tak dobře. Samozřejmě my nejzatvrzelejší si oblekneme samurajské zbroje a začneme samurajským průvodem od 12 hodin od nádvoří Strahovského kláštera a to pak dobloudíme k velkému údivu a děsu čínských turistů až k paláci Glamgalas, kde program začíná v 1 hodinu. Ano, takhle nějak to vypadalo právě v Japonsku v období Bakumatsu, když se vrátily staré dobré časy po tom období míru. Tak ještě bychom si mohli povídat dál, ale náš čas se naplnil, takže musíme sem pustit další lidi a další přednášku. Díky moc, že jste tady byli, že jste poslouchali, snad tak. Vám to přišlo dobré a snad ještě někdy se v budoucnu uvidíme. Pokud by vás to zajímalo, série Český samuraj na YouTube nebo na webu Reflexu, určitě najdete naše videa s Jakubem Zemanem, kde si povídáme o všem možném a povídat ještě budem. Takže díky moc, Jakub Zeman. Děkujeme za to, Martin Bartkovský. Děkujeme.